Jak plánuje Praha zajistit vytápění pro 150 až 200 tisíc domácností? Díky tepelnému čerpadlu, které bude využívat odpadní teplo z pražské čistírny. Jak to funguje? Praha plánuje instalací velkého tepelného čerpadla využít teplo z čistírny odpadních vod, ve které se hromadí odpadní voda z převážné většiny domácností. Asi se ptáte, kde se bere teplo pro obří tepelné čerpadlo. Domácnosti spotřebovávají teplou vodu a tak navyšují teplotu té odpadní. Každou vteřinu odchází z pražské čistírny více než 3 kubíky teplé vody, která má 15 až 20 stupňů Celsia. Tepelné čerpadlo by tak mohlo vyrábět až 250 MW tepelného výkonu, což by zajistilo vytápění čistou a nezávislou energií pro 150 až 200 tisíc domácností. Technologie tepelných čerpadel využívá a znásobí jakékoliv odpadní teplo. V pražské Nové Radnici například zužitkují teplo, které generují servery a počítače v suterénu. Tepelné čerpadlo ohřívá vodu, která putuje do radnice a zásobuje jí tak teplem. Díky chytrému zpracování odpadního tepla radnice ochlazuje servery a počítače a šetří energii. Chcete, aby česká města dohnala zbytek Evropy a snížila svou závislost na plynu? Podepište výzvu Uberplyn. uberplyn.hnutiduha.cz